Takže vás zdravím, ještě teďka jenom takhle narychlo, to bude potom v dalším díle, jenom takhle zazený. Já jsem právě teď těžil a tamhle jsem našel nějaký dia, tak jsem chtěl jenom, aby to bylo na videu. Takže teď teda se točím dolů, tady toho zombíka, o, z nich pár brambory. A dojdeme stěžit teda ty dia, o, nějaká nová pora, tak to taky neznám. A stěžíme teda ty dia. O, jsou tu jenom dva, ne. No a to je teda asi všechno zatím pro tohle sto a uvidíme se teda za chvíli, takže čau. Takže jsem tady zase a tentokrát jsem našel další diamanty, takže je vytěžíme. Tři, čtyři dia další. No a za chvíli se vrátíme teda, nebo za chvíli se zapne normální let's play nebo něco takového, takže zatím čau. Takže jsem zase tady a našel jsem tu opět další diamanty. Takže je vytěžíme. Jsou tu teda čtyři další, což znamená, že nevím, kolik jich máme, ale já si teďka nejsem jistý, ale mě bohužel asi tam ty čtyři, co jsme našli předtím, tak mi schořily v lávě, když jsem těžil. Ale to si řekneme až při začátku dílu, tohle je jenom takový, že jsem našel něco důležitého. Takže já se s vámi zatím loučím a uvidíme se u normálního let's play. Zdravím vás u dalšího videa na Minecraft týmu. Takže tentokrát jsme tady u druhého dílu z modpacku FTB, vlastně Ultimate. No a co se od minule změnilo? Takže minule jsme skončili tady a no, pamatujete si to asi tak nějak takhle, no. Přibyly nám teď tady nové truhly, to si za chvíli ukážeme, co tam je, tahle ta truhla a to je asi všechno. Takže, co se od minulého dílu vlastně stalo? Byl jsem těžit, takže jsem toho celkem dost natěžil, tady si můžete všimnout nějaký uhlí, redstone, našel jsem toho fakt celkem dost. Tady pak máme ještě redwood dřevo, protože jsem byl těžit ty velký stromy tam vzadu, to si pak ukážeme. Našel jsem taky zombie spawner, u kterého byla truhla, ve který vlastně byla tahle ta stránka, nějaký page ice place biome, což je z modu, teď nevím, jak se ten mod jmenuje, ale vím, že je tam s těma teleportama, že je to to, jak se dá vytvářet víc těch světů. Myslím nějak, nevím, teďko nemůžu si vzpomenout. No a tady v těch truhlách máme vlastně to, co si zkusíme dneska vycraftit, takže já jsem si jen tak projížděl prostě tohle sto a hledal jsem si v tom nějaký věci, teď jsem narazil na nějaký prostě věci, tak jsem si tady sestavil, jak se to kraftí a dneska si to ukážeme. Takže ještě k začátku jste mohli vidět vlastně, jak jsem našel dia, vidíte, že jich mám 10. A ty jsem našel vlastně v tom, když jsem těžil, to mám i natočený, to jste viděli právě před tímhle s tím začátkem ještě, jak jsem tam těžil ty dia. No a teď se pustíme teda do té hry, takže začneme tadyhle s tím, což je vlastně už na to kraftění. Našel jsem gold, takže jsem mohl vytvořit gold nuggety a takhle se tvoří vlastně pomocí nějakýho jakýhokoliv, nemusí to být fialový, může to být jakkoliv ten vis shard. Ten shard vlastně, pak stick a gold nugget a máte Wand of the Apprentice. Jak vidíte, tak v tom mám, tak se mi v tom nabíjí vis, tamhle vidíte dole, sakra, ne, tamhle dole prostě vidíte, jak se mi to nabíjí tím visem, to se nabíjí, když je někde na blízku nějaký vis, tak se to nabije, tamhle to má kapacitu 50 toho visu, no a teď potřebujeme bookshelf, protože když si položíme bookshelf na zem, vezmeme si hůlku a klikneme na to pravým tlačítkem, tak se nám vytvoří tahle knížka. Co tahle knížka je, to je Taumonomikon, což je vlastně základ do Towncraftu, kde můžete vlastně vidět různé výzkumy. Já už tady mám bohužel vyzkoumaný tohle z toho, protože já už jsem to vlastně... Ne, nemám to vyzkoumaný, tak dobrý. Jo, tak to je dobrý. Já myslím, že už to mám vyzkoumaný, jakože. Tak, teď se teda podíváme dál, tady máme table. Ten se tvoří teda takhle, to už tady mám taky připravený, tady. Sakra. Takže vytvoříme dva, to vám za chvíli řeknu proč. A máme tu Arcane War, tu blbost, takže si takhle to někam hodíme, třeba sem. A když na to klikneme, tak se nám vytvoří právě takovýhle ten jakoby kraftící stolek. A když tam dáme ještě jeden a klikneme na to... Ne, to je špatně, dej mi tu hůlku. Sakra, jak se to dělalo. Tadlensto. Ježíš, to je
Scribing tools, to feather, to nemáme. Jo, tohle ale budeme potřebovat potom. A to si ukážeme teda proč. Jo, takhle vlastně, dva tyhle si tably máme rád vedle sebe a na to scribing tools, takže tohle je nám k ničemu. Když to rozbiju, tak z toho dostanu. Ach. Tak to budeme muset vycraftit znova, protože tyhle jsou nám zatím k ničemu. To hodíme sem. Tohle je stoleček vlastně k tomu jednomu modu, kam se dávají pak ty knížky, to si povíme o tom zase někdy jindy. Takže teď pryč od toho Towncraftu na chvíli, takže máme tady další věc, to je torch s redstonem a když to dáme takhle k sobě, tak se nám vytvoří torch lever, což je vlastně torch páčka. Což je celkem dobrý, ono se ani nevohybá, není to poznat, to je dobrý no, se mi líbí celkem. Ale taky to zatím nemá pro nás využití a svítí to i, zkusíme. A dokonce to svítí. Hustý. To je zajímavý, tak si to necháme tady. No a dál na kraftění tu máme takovou zajímavou pec, to nevím jak to funguje, ale koukneme se na to, takže kraftí se to takhle, dáte dvě peci. Sakra, kde jsem nechal ten kámen? Ježíš, já tam nechám jeden kámen. A takhle dáte vlastně kameny a vytvoříte nějakou slag furnace. Tak tu si hodíme třeba sem a vypejká to do dvou slotů, jo? Jo, tak to má akorát větší kapacitu na vypejkání, tak to je dobrý. S takhle sem hodíme a... Ale počkat, k čemu to je, když já toho tam nemůžu víc hodit. Tak to ne, to nic nevypejkej, dej tam jedno a vypejkej, ale... Mám tady už nějaký iron vypečený, to si taky řekneme proč a tak, ale... Posuneme se dál. Tohle to jsou quartz dusty, to jsem dostal z kvarcu, když jsem tady vytěžil takovou oru. A... Ho, nějaká stone bowl, to nevím ani k čemu je. A kraftí se to snad nějak takhle. Stone wood gear se kraftí vlastně, že dáte takhle na tyhle čtyři místa, že dáte tyčky. A máme nějaký quartz greenstone. To taky nevím k čemu je. Tak počkat, to je nějaký složitý. To nevím jak funguje, zkusíme tam dát tohle. Jo, hlejte! Ono mi to vypeklo stone a železo. To je dobrý. To je dobrý. To je zajímavý. Dá se vypíkat dirt třeba? Já nevím, to je blbost možná. Je. Tak to je jedno. Tohle tam necháme, to uhlí. A tohle z toho hodíme sem. Tak to uvidíme, tohle z toho nevím zatím jak funguje. No a... Mě teda píše někdo na Skypeu, já to pak stlumím za chvíli, ale teďkon to necháme. No a jdeme dál teda, co tu máme. Takže tohle to nevím teďkon přesně, jestli bude mi takhle fungovat, mělo by. Vlastně můžete zkombinovat jakýkoliv takhle tyhle ty dřeva a dáte sem slab a vytvoříte barel. Jestli nevíte, co je barel, tak vlastně do toho můžete dát jakoukoliv věc, takže já třeba vemu tohle to. Kliknu na to a je to tam. Když na to kliknu dvakrát, tak se mi tam dají všechny z inventáře ty dřeva, nebo ten jeden materiál. Teď když na to klepnu pravým tlačítkem, tak se mi zobrazí, kolik tam mám čeho. Takže 404 redwood logů. Když na to kliknu jednou, tak mi to dá stack těch redwood logů. No a vlastně takhle se toho tam vejde 64 staků toho dřeva nebo čehokoliv. Ale vejde se tam jenom jedna věc a takhle si to vlastně můžete vytvořit, kolik jich chcete a do každého si dávat ty věci, co tam zrovna potřebujete, takže to je dobrý, dost. Pak tu máme lead ore, teda lead ingot, to získáte, když vypálíte, kde to mám, tady lead ore, když to vypálíte, tak to získáte a když dáte takhle střed vedle sebe, tak získáte nějaký lead wire. To taky nevím k čemu je, zkusíme třeba tady vést někde. No, zajímavý, vůbec nevím jako k čemu to asi je taky k nějakému módu a tam to nějak funguje. Ale to si zatím necháme, protože já nevím k čemu to je, to jsme jenom zkoušeli. No a tím jsme vyplejtvali teda celou naši zásobu toho, co jsem chtěl vám ukázat jako v craftingu. Ježíš, už jsou tu zase ty čáry, no a s tím se budeme muset spokojit. Takže si zajdeme teď tadyhle k tomu, k vodě a zkusíme si ulovit nějakýho oktopusa, squida, prostě aby jsme získali... Inksak, tamhle máme hnedka jednoho. Kvůli tomu... víte čemu?
Tak, je mrtvý. Inksak máme, tak můžeme na hladinu. Tak. Jinak jsem si zatím nic nezasadil, ale plánuju si něco zasadit. Tenhle díl ještě se nebudeme ubytovat, budeme se ubytovat až díl. Nevím kolikátej, ale prostě zatím o to nepostojím nějak. Teď jsme tady v té testovací části mí na chvíli. No a teď jak to bylo. Takže ještě lahvičku potřebujeme, sklo, takže já si dojdu ještě pro písek. Ježíš, já to nějak zdržuju. Takže písek by se mohli tady najít. Jo, je tu pláž, dobrý. Tak já vemu rovnou víc, to nebude na škodu. Už po mně střílí kostlivec, ať si to užije. Hop. Jinak vidíte, že mám 30. level, to mám z toho těžení a ještě jsem něco zabijel. Tak, jsme tady. Takže zkusíme to dát vypít sem. Aha, tak to nejde. Tak to ne, počká, nevím kolik toho budu. To mně stačí 3. Vlastně k tomu, abychom si mohli vytvořit lahvičku. A tu pak použijeme k vytvoření toho ink. Nevím, scribing tools, no. Nevím, jestli na vás nemluvím moc rychle, jestli to stíháte, ale snad jo. Tak, šup. Tak, máme lahvičky 3, tohle 100 a zapomněl jsem, co je to další. A pírko, máme nějaký pírko. Nemáme pírko, to by mohl být problém, protože ho získáme z kuřat a ty jsem tady nikde nějak tak neviděl na blízku. Tady jde po mně creeper. No, super. Takže nás zbavil... ničeho nás nezbavil, prostě nám přidělal akorát problémy. Tak to tu trošku takhle provizorně zaděláme, aby to vypadalo aspoň nějak. Tak, aha, takhle to nejde pokládat. Dobrý zjištění. Si to tu dáme takhle, vypadá to celkem dobře, ale jak se to zapojuje. Tak, teďkon ty kuřata, teda zkusíme něco tady na mapě. Detail performance, tak to ne. Radar, show neutrals on. Tamhle vidíme krávy, dáme si X-ko, kterým se to vlastně ta mapa... Aha, tak tam se to nezobrazuje. Teďko na minimapě vidíme vlastně i neutrální moby. Takže všude vidíte... Wow! Tak tohle bylo divný. To se divím, že jsem neumřel na takovou blízkost. Ach, to je jedno. Pro nás je to jenom dobře. Ty jo, proč jsou tu jenom krávy? Co to je tohle? Ježíš, creeper. Co ty creepři tu dělají? Těch je tu nějak moc na mě. A skeleton, to není dobrý. Tak si zaběhneme dál, zombie koukám, super. Kráv je tu požehnaně, ale my potřebujeme kuře. Jo, tamhle ty velký stromy jsem kácel, tam vidíte, že tam ještě není úplně opadaný listí. Tyhle ty obří stromy jsem vlastně kácel, no. Tamhle vidíme ovečky, ty se nám hodějí, tak si pro ně doběhneme teda rovnou. Ještě se najím, protože koukám, že to, jak tady skáču. Jo, už to vidím, to jsou asi netopíři. Tamhle máme ty ovce, tak. Jo. Teď tu můžete slyšet někoho řvát, nevím, co to je. To jde zvenku. A kráva, teda ovce. Tak pojď, ještě nemám ani postel, takže se mi to hodí, hop. Hej, dej mi vlnu. Tak, už máme dvě, ještě jedna vlna a můžeme si vytvořit postel a konečně se poprvé vyspat. Ježíš, tohle mělo smysl. Super, jsem skočil za ní. Tak, ovečky jsme se teda o ně postarali, teď už budeme moci udělat i postel. A o co se postaráme dál, takže teď si zkusíme najít ty kuřata potřebný nebo nějakýho ptáka
Ale myslím, že tady nejsou tyhle ty mobs creatures, aby tu byly ptáci. Takže budeme muset si najít kuře, ze kterého potom dostaneme pírko, protože jiným způsobem pírko asi jen tak nedostaneme. Možná bychom mohli koupit od villagerů, ale pochybuju, že by zrovna pírko tam měli pro nás. A tamhle na mapě už vidíme kuřata. Já sice na mapě nemám označený, kde bydlím, ale já si to nějak tak pamatuju. Tak, kuře. Čau. Dík. A máme pírko. A teda teďkon se vrátíme zpátky k našemu domu. Já si dám X-ko. A nevidím to. A tamhle je vesnice a my jsme šli někudy tamhle studi. Tamhle ten waypoint dole, jak mám je na chvíli, tak to je vlastně kvůli tomu, že jsem tam tudy si vytvořil takovou cestičku, kde jsem vlastně hledal nějaký suroviny na úrovni 12. A dostalo mě to vlastně k takový jeskyně, jakoby trhlině, no, k trhlině mě to dostalo. A teďka si vytvoříme tohle a tam jsem si proto dal ten waypoint, takže máme scribing tools. Teďko musíme znovu vytvořit tamto, takže pokud si pamatujete, jak se to tvořilo, já si to tak nějak nepamatuju. Ale zkusím to dát dohromady nějak z hlavy, vezmeme tohle dřevo, když ho máme dost. Takže trošku ho předěláme, tak. A teďko nevím, jak to bylo přesně. Takže myslím, že takhle. Jo. Takže si to ještě pamatuju. A hodíme si to sem. A dáme na to scribing tools. Tak, teď jsme si vytvořili takovýhle stoliček, na kterým vlastně můžeme zkoumat ty věci. Ale co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu ještě papír, který vlastně získáme ze sugarcaneů, který získáme někde na pláži nejspíš. Takže se budeme kouknout na pláž, jestli nám tam náhodou nerostou nějaký sugarcaney. Na mapě si můžeme všimnout, že nám tam nejspíš nic neroste, akorát tamhle něco vidíme. Tak se tam koukneme, ne, to je tráva jenom. Teďkon už si teda na té minimapě můžeme, to dělám pomocí MK. Pomocí MK otvíráte vlastně jak lens mapu a můžete si to nastavovat. Ne, to jsem nechtěl. Teďkon teda vypneme ty neutrální, protože už je nepotřebujeme. A zkusíme najít nějaký sugarcane, aby jsme si mohli vytvořit papír a potom si zkusit něco vyzkoumat, jenom tak jakože na začátek, aby jsme si ukázali něco do toho úvodu vlastně k tomu Tamcraftu, aby jsme měli co dělat. Ono je toho vlastně ještě dost, jsme úplně na začátku, ale tak proč nezačít s něčím zajímavějším než stěžením a takovýmhlema blbostma. Což vlastně nebaví ani mě samotného, takže proč to ještě točit, abych s tím nudil i vás. Tamhle vidíme vzadu ropu. Tu vlastně můžeme vytěžit pomocí normálně kýblíkama nebo celama jí brát, ale taky můžeme vypumpovat pumpou a těch je tu taky víc těch druhů pump. Vlastně je tu buildcraftová, pak je tu ještě z dalších, ale to si zatím necháme. První stroje, co si postavíme, budou vlastně asi z, teď nevím, jak se tomu říká, ale myslím, že je to nějak... Ne, něco z expansion, teď nevím přesně, jak to je. A tam vlastně nám to přidává něco jako macerátor, jenomže tady jak je Gregtech, což je mod vlastně, který stěžuje všechno kraftění. Když si máme nějaký barvičky, ty se nám totiž taky hodí. Který vlastně, Gregtech nám stěžuje vlastně všechno kraftění. Takže kvůli tomu je tady macerátor těžší vykraftit a všechno a hlavně na suroviny je to náročnější a takový. Tak proto si nejdřív uděláme pulverizer, což je vlastně z toho expansion něco módu. Takže se musíme najít, protože koukám, že už nám zase dojí to. Tohle jsou normální upečený brambory, které jak vidíte, tak nám přidávají 3 jídlo, což je dost výhodný. My jich máme celkem dost díky té vesnici, kterou jsme vám vyrabovali. Respektive já jsem ji vyraboval, vy jste na mě koukali, no. A už jsme našli sugarcane. Tamhle vidíme sugarcane, takže si pro ně doběhneme. Tak, máme 8 sugarcaneů, to na pohodu stačí. Nebudeme toho totiž zkoumat moc, vyzkoumáme jenom tak na jeden papír jednu věc. První věcí myslím, že je ten Ignite, nebo něco takového, což vlastně se dá použít jako normální světlo, ale dá se to použít vlastně v několika dalších craft,
chutících věcích z Towncraftu. Takže teďko, jak máme sugarcane, tak si ho hodíme sem. Aha, my musíme vlastně se papír tvořit takhle. Bob. Aha, ono k tomu už, jo, takhle. Tak, 6 papíru, to jsem možná přehnal. Papíry dáte takhle sem dolů, tadyhle si nastavujete, jestli to chcete vlastně rychle nebo pomalu, tohle co je na pomalu, čímž vlastně je menší šance, že přijdete o ten item, který tam dáte na zkoumání. My tam dáme pro tenhle ten případ uhlí. A když tam dáme uhlí, tak se nám tady zobrazí vlastně všechny ty vlastnosti, které tohle z toho uhlí má. My máme to teda nastavený na tohle, což je pomalejší výzkum, ale je menší šance na to, že přijdeme o ten předmět. Takže už se nám začíná něco zkoumat. Takže vidíte, že nám ubyl jeden papír a začíná se nám tu vytvářet něco. Takže první z věcí, která vlastně s vlastností, kterou má ten předmět, který zkoumáme, je ignis, což je oheň. A druhou z vlastností je potentia, což je vlastně, to nevím, co je teď přesně. No, takže jsme vyzkoumali skoro tohle z toho, teď ještě teda vidíte, že tohle z toho nám zšedivělo, jakoby že to ztratilo barvu, což znamená, že tahle z toho vlastnost, tahle z toho, to, co zkoumáme, nemá, takže nebudeme už používat uhlí a použijeme třeba sugarcane, což vidíte, že má jiné vlastnosti. Ty vlastnosti... O, sakra. Ty vlastnosti se dají nějak zjistovat, počkat, já se kouknu. Jo, shiftem, když držíte shift, tak vlastně se můžete podívat, co má každá ta věc za vlastnosti. Takže zkusíme zkoumat tohle z toho, nic tam nejde. Tohle z toho nemá žádné vlastnosti, protože to do toho módu nejde. Leather zkusíme, tak o tu smáky přišli, tak vajíčko, tak o to smáky přišli. Raw chicken, o to jsme taky přišli. Arrow, taky jsme o to přišli. To neznamená, že to tam nepůjde, akorát prostě to znamená, že to vlastně jsme přišli o ten předmět a ještě jsme nezjistili, jestli to tu vlastnost má nebo ne. Teďka jsme zjistili, že solum to nemá. A musíme pokračovat, že nám dáme potatoes třeba. A víme, že už to nemá ani jednu tady z těch dvou vlastností zase, tak tam dáme třeba torčku, což má lux a herba. To je vlastně světlo a herba, nevím, příroda, něco takového. Tak, vidíme, že to má lux. Tak, výzkum je dokončen, protože máme takhle vlastně už to spečetění, ten trůhelník. Můžeme si to teda vzít a výsledkem je nitor. Takže teď, když kliknu na to, se kouknu a dám pravý tlačítko, tak jsme se to naučili a teď, když se kouknu do Talmonomikonu, tak se tady vidíme nitor. Když na ně kliknu, tak vidíme, jak se to vytváří. Takže potřebujeme 4 ignisy, 6 luxů a 4 potentia. Jak jsem říkal, tak to zjistíme tak, že držíme shift a najdeme na ten předmět, což nám ukáže vlastně, co to má za vlastnosti. Tohle to má potentia a ignis a ještě potřebujeme vlastně lux, což je světlo a to má torčka. No a jak se to vlastně teďkon tvoří, takže k tomu potřebujeme takovej kotel. Na ten se můžeme kouknout tady. Takhle si sem přejedeme, je to Crucible a to se vytváří tak, že z cauldron, že vlastně na cauldron klikneme tím. Cauldron se vytváří pomocí tadyhle z těch 7, tak máme cauldron, ten si vlastně hodíme třeba někam sem. Proč tam dělám tu díru, si povíme taky za chvíli, klikneme na něj teďkon tou vandou, kterou u sebe máme, tak vytvořili jsme z toho ten. Crucible, který vlastně je z Towncraftu, takže vezmeme další 3 železa, kvůli čemu, to si hnedka ukážeme, protože potřebujeme kýbl. K čemu kýbl? Ke dvou věcem, takže první věcí z těch dvou je, že potřebujeme vodu, kterou budeme vlastně do toho Crucible dávat. Takže si vlezeme sem, vezmeme si tady nějakou vodu, dobrý, a jdeme ji dát do toho, víte čeho, do toho Crucible. Tudy se tam nedostaneme, tenhle máme listí. Tak, jsme tady, dáme to do toho Crucible a máme tam vodu. Další věcí, co potřebujeme, je láva. Takže já pro ní skočím sem do podzemí a budu zpátky. Tak jo, takže jsme tady u lávy, vezmeme si lávu a jdeme zase nahoru. Lávu vlastně jednoduše položíme vlastně na blok pod ten Crucible, což si ukážeme za chvíli. Takže takhle vezmeme lávu, dáme ji pod to a za chvíli uvidíme, že se nám vlastně ta voda vaří.
už se vaří, jo, vidíte, nesmíme na tom stát, protože jinak nás to upeče, jo. Tak. Teďkon, co potřebujeme, takže jak jsem říkal, určitě si pamatujete, že tam byly vlastně ukázaný, že jsou potřeba 4 Potentia a 4 Ignis. Takže to znamená, že tam hodíme dvakrát koul a jednou torčku. Ještě teda nemáme ten výzkum na takový Google, který nám ukazuje, co všechno v tom máme hozený. Teďkon, když jsme tam dali potřebné suroviny, tak na to klikneme. A nic nám nevypadne. Protože jsme vám dali blbě. Takže musíme si vzít zase kýblík. A skočit pro další vodu. A proč se nám vlastně nic nevytvořilo? Protože z jednoduchého důvodu. Ježiši. Z jednoduchého důvodu a to toho, že vlastně jsme tam dali blbě ty suroviny. Jsou to 4 Ignis, 4 Potentia a 6 těch lux toho světla. Tak. Teď počkáme, jestli to bude vařit nebo ne. Šup. Aha, teď dělej vař se. Tak, raz, dva. Kolik máme? Tak, a teďkon raz, dva, tři. Tři torčky. A teďkon už na to můžeme kliknout a máme Nitor. Jak funguje Nitor? Nitor je vlastně jenom takhle, když to hodneme na zem. To funguje jako světlo, normálně to rozbijeme, zase to sebereme a máme prostě Nitor. Můžeme se kouknout, že když na to prostě vejdeme, tak to nic nedělá, můžeme tím procházet všechno, lehce se to ničí a je to takový zdroj světla. Výroba je celkem náročná, když se kouknete na suroviny, jak se to vyrábí, ale nic hroznýho to není, dá se to prostě jednoduše sehnat. No, takže si to sem hodíme vedle torčky, asi takhle, nebo ne, na okresu. Hodíme to semhle. Tak, a je to. Takže já se kouknu, kolik máme natočeno a budu zpátky. Takže už jsme přesáhli limit, což znamená, že pro tenhle ten díl končíme. Takže já se s vámi pro tenhle ten díl loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Takže čus.